vás srdečně zdravím, tady je Radžen Pranapaty a vítám vás v siderickém kompasu na měsíc duben. Duben 2018. Siderický kompas je pořad, ve kterém se podíváme na to, co budete řešit v měsíci dubnu pod vlivem svého slunce, které stojí v jednom ze 13 znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Mnozí z vás už ví, jakým způsobem pracovat se siderickým kompasem a jak si doplňovat informace i v průběhu měsíce z jednotlivých pořadů. Někteří z vás došli k tomu, že si vybrali tu a tam pořad podle své chutě. Z nich si právě doplňují ty střípky do věšteb, které publikuji pro ty jednotlivá znamení. Když jsem se ladil na měsíc duben a o čem pro nás bude, tak mi chodilo, že se vlastně podíváme do tématu komunikace, jakým způsobem komunikujeme se světem. A řekněme, že ten výklad, který si dnes vyslechnete, ve vás má vytvořit prostor pro to, abyste komunikovali jinak než doposud, možná víc ze srdce, aby tam nebylo tolik odmítání, aby tam nebylo tolik uzavírání. Možná u někoho bychom mohli říct, že přehlíží určitá pravdivá sdělení, která se kolem něj vinou. A mně přijde, že pro ten duben bude hodně důležité být opravdový, mluvit ze srdce a z pozice otevřenosti, nikoli v uzavřenosti, kde pak bojuju, z pozice všeobjímajícího soucitu, a zdá se, že někteří z vás budou ukončovat velmi bolestivé věci, co se týká vztahů. Že to, o čem hovořím, není nutně, že musím hovořit v klidu a v pohodě, ale že vlastně vyjádřím konečně i to, co mě jako příkladu bolí. Já bych siderický kompas pro měsíc duben přirovnal otevírání konzervy, ve které ještě nevíme, co bude. Ale víme, že bez otevření té konzervy to nezjistíme. Pro někoho to bude takové to otevírání nožem a pro někoho z vás už třeba skutečně tím otevírákem, v závislosti na tom, jak daleko jste se vzdálili své vnitřní pravdě, jak daleko jste od té otevřenosti, nakolik je tam pravda, odpuštění a nakolik tam proudí kvalitní komunikace. Já cítím, že takhle to stačí. No a teď už si užijte svůj výklad. Milý štíre,
když jsi byl malý. Tak jsi se cítil zcela sám, opuštěný, nemilovaný, chudý, v těžké situaci, v nezáviděhodném postavení. Věřil jsi, že se o sebe postaráš a že se o tebe postará někdo, kdo tě má hodně rád. Věděl jsi, že láska jako taková je a existuje a že lidé kolem tebe se rádi mají. Cítil ses ale pod vlivem osudu. Osudu, který tká tvou nit. A dnes, když víš, že máš přítele, že máš přítelkyni, že máš někoho, ke komu se můžeš vztahovat, tak rozvíjíš v sobě skutečné bratrství, sesterství, souputnictví. Pojď. Ty nebohé dítě, ukážu ti, jak se chránit, co použít, abys přežilo. Nenechám tě v tom samotného. Měj mě rád. Vytáhnu tě z práce, odevzdanosti, zapálenosti pro něco, pro někoho. Aby ten někdo mohl jenom být a odpočívat. Vytáhnu tě z otročiny, z otroctví, z domoviny, která tě svazuje. Cítíš to? Tu vůni, tu svůdnost, tu chuť, tu touhu. Vnímáš teď? Tu hrůzu z toho, že by něco skončilo. Tu úlevu, že by něco odešlo do minulosti. Jak by ses cítila, kdyby to byl někdo vedle tebe, kdo ti rozumí a kdo má věci stejně jako ty a dělá stejně jako ty a účastní se života stejně jako ty. A kdyby ses tak cítit mohl, změnil bys něco v tom, jak inspiruješ druhé. Změnil bys něco z té hudby ve svém životě. Odevzdal bys sám sebe, svůj nástroj, svůj hudební nástroj, na který hraješ. Měl bys k tomu dost času? Dokázal bys mi pomoci
tom už nepřemýšlet, už nezískávat další informace, už nepátrat po tom, jak změnit to, co je nezměnitelné. Věřím, že máš obdiv mnohých lidí. Nečekej, až ti darují tu nejčistší lásku z té nejčistší. Nečekej, až zázračně omládneš. Nečekej, až někdo mladý a krásný vstoupí do tvého života. Vždy máš šanci být jiný, zvláštní a zároveň pokorný. Jsem připraveno a ochotno vydat se s tebou na cestu za láskou. Vážím si toho, co právě teď děláš pro svou velikost, pro svou slávu a pro svou moc. Jsi velmi bohatý. Klaním se tvé velikosti, která ti náleží. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri, Bansury, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Gová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Berlichová, Hana Vlková, Petra Zouhanová, Marie Žurková, Kata Alan, není patroni.